Sadni si, koko drevený. Dobrý den, nezlobte se, že vás ruším. Já jsem se jenom chtěl zeptat, hledám pana Molnára. Co? Jestli náhodou nejste pan Molnár. Já jsem není Molnár. Molnár tu bol, ale odišel, už tu je není. Aha. Všetci bačovia odišli do doliny. Ano. Ženy ich odvliekli preč. Viete, a ja som tu ostal jediný, ale teraz som veľkobačiar. Tak, to je výborné. Áno. Dovolte, abych sa predstavil. Ja som reportér časopisu Ekobiostyl a zbírám tady po horách materiály pro svoji práci. A chci napsat o životě tradičních pastevců. Jaj. A jestli byste dovolili, abych s vámi udělal takové malé interview. Interčo? Interview, takový malý rozhovor, krátký rozhovor, jestli dovolíte. Tak může být aj dlhý, já jsem se tu dlouho s nikým nerozprával. Výborně, tak to se... Sadni si, koko drevení. Tak, já jsem si připravil tady takovou technickou pomůcku. Ano, ano. Nedáte si sír, alebo žinčicu, alebo slivovicu, korbač? Tak slivovici, věřím o tom, že je zdravá. Jistě, já rád ochutnám potom za chvilku, ale nejdříve budeme... To se vyrábá tak, že se to nastihná. Ano, dokonce. Tak... Můl, a je to celkom dobré. Tak to už se na to těším. Ale nemám kedy se vyumývat, takže možno jsou troška pikantnější. Dobře, děkuji, rád si dám. Tak. Jak bychom začali, tak... Nevíte, koľko je hodin ještě? Jistě, 14.15. Ďakujem, zasa nič nevím. Tak, pojďme na to. Kolik je vám let, pane Bačo? Tak, bude mi 82 roku. Ale vypadáte výborně, vypadáte tak na 50, to asi zdravým životním stylem. Tak já nevím, no vidíte tu roklu, jako je plná těch vajglov? Ano. To jsem já vyfajčil všechno. Dobře, ale přesto se žije tady v horách jinak než ve městě, že jo? Přece jenom třeba alkohol se tolik nepije, ne? Vidíte tam tu roklu plnou těch flaší? Ano. To jsem já vypil všetko. Dobře, ale přesto samozřejmě se žije tady v horách jinak. Možná tady žijete tak trošku jako v celibátu, jako mnich. Co ženy? Předvčerom zubata došli a tak jsem jej kožuch vyprášil, že aj kosu zabudla. Dobře, tak odinut. Tady v horách samozřejmě se naskytne celá řada příběhů, dobrodružství. Nemáte pro naše čtenáře nějakou veselou historku z hor? Víte, co mám? Před troma rokmi se nám ztratila malá koza. Ano. A jsme ju hledali, 4 dny jsme ju hledali a mysleli jsme, že zomrela. A keď jsme ju našli, my ju tam od radosti všetci otrtkali. Tam... Počkejte, tak nevím, jestli toto pro čtenáře mohu publikovat. Zkuste nějakou jinou veselou historku. Tak před 2 rokmi se nám ztratila ovečka. Ano. A jsme ju hledali vyše 2 týdnů. A keď jsme ju našli v Demenovské dolině, ona byla celkom v pořádku. Ano. My ju tam od radosti vytrckali, že nevládala na tě nohy. Počkejte, dobře, tak trošku jinak. Tak zkusme třeba nějaký smutný příběh, historku. Víte, co mám? Ano. To jsem se v lani ztratil. Ne, dobře. Dobře. Pane Bačo, pojďme dál. Žijete tady sám v horách, chodíte někdy do údolí za lidmi, do civilizace? Tak raz za život jsem byl aj v Bratislave. Dokonce. V Dunaji sa baba topila a revala, pomoc, topím sa! A ja na ňu, a čo trtkať, vieš? A ona, pravda, viem! A ja, aj plávať sa naučíš. Ale samozrejme aj do doliny zajdem, keď potrebujem, čo ja viem, trenírky napríklad. Zháňal som trenír, sadni si, koko dreven. Zháňal som trenírky. A dojdem do doliny, do obchodu a vravím, prosím vás, nemáte trenírky? A predavačka povedali, nie, iba slipy aj s tričkom, taký komplet, vieš? Tak to som nechcel. Šel som povedal som, nemáte trenírky? Bača nemám, iba slipy aj s tričkom, taký komplet, vieš? Tak to som nechcel tiež. Šel som za známou, taká Tereska sa volá. A vravím, Tereska, trenírky nemáš? A ona, Bača, nemám, iba slipy aj s tričkom, taký komplet, vieš? No a tak som šiel som do hory, nasratý, hej? A ona došla za 2 týždne s košíkom po vajíčka. A vraví mi, Bača,
máš voláke vajcia? A ja som povedal, áno, iba dve aj s kokotom, taký komplet, vieš? Nič o nej nedá. Ďakujem, to je hezké vyprávění. Pane Bačo, vy ste takový veľmi příjemný vypravieč. Hej. Už ste niekdy dělal rozhovor? Robil som, ale to bolo za hlubokého mieru ešte to bolo. Ano. Došli za mnou z televízia, keby som neurobil rozhovor. A povedali mi, Bačo, povedz dačo. Ja som nič nepovedal. Oni, Bačo, povedz dačo, počúva ťa celá republika. Ja som tiež nič nepovedal. Nie, Bačo, povedz dačo, počúva ťa celý svet. A ja som povedal, aj Amerika? Oni, áno, aj Amerika. A ja, pomoč! Sa to nevyšiel. Samozrejme, rozumiem, ale to už bolo asi dvíde, tak před 15 lety za nesvobody. Áno, bolo to za hlbokého, ale bola aj legrácia. Viete, ja som raz takto sadkal a tam z toho kopca na mňa volal kamoš, tiež Bača. Hej, Juro, Černenko zomrel. A ja, čo? Černenko zomrel. A ja, čože? A on, Černenko zomrel, čo si hluchý? A ja, nie, ale dobre sa to počúva. Dobře, pane Bačo, ale pojďme do současnosti. Nehorí, já si som ho velmi počíkal. Dobře, tak to potom rozhozíme. Pojďme se podívat na současnou politickou situaci. Co váš názor na pana Mečiara? My jsme si ho zvolili, my si ho aj zarežeme. Dobře, to taky nebudu moc napsat. Tak, co váš soukromý život? Žijete tady sám? Ne, ne, s Agnešou. A Agneša je kde? Nebo kdo to je? Ona, ta ovca pekná. Tady to je Agneša? Áno, veľmi pekná, prítulná, maznavá taká, áno. Škoda, že ešte variť nevie, no ale... Dobre sa... Ja som bol ženatý, mal som manželku. Áno. Mal som manželku a ma opustila. Raz som sa zobudil a ona, že vraj ide preč. A ja som povedal, a prečo? A ona, Juraj, ty si hrozný kokot. Keď sa zobudíš, si kokot, keď raňajkuješ, si kokot. Keď ideš do doliny, si kokot, aj v spálni, si kokot. Keby boli majstrovstvá sveta kokotov, tak si druhý kokot na svete. Ja som povedal, prečo bodaj nie aj prvý? Lebo si taký kokot, že by si ani nevyhral. Pane Bačo, ja vám za naše čtenáze časopisu Ekobiostel moc děkuji. Dovidenia, do počutia. Honzo! Áno! Honzo! Určite ste poznali reportéra Honza Čenský. Ahoj. Tak, byl si teďko niekdy u našich sousedů? Nebyl jsem tam dlouho. Nebyl. V hoře jsem nebyl dlouho, byl jsem loni v létě jsem byl v Beskydech. Beskydy. Beskydy a zkusil jsem i malou fatru, takže jsem hranici překročil. Mal si aj pikantné korbáče? Takhle pikantní jsem si skutečně...